Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího zajímavého webináře projektu SIPO. Tentokrát na téma školní weby. Školní weby mají povinnost od 23. září letošního roku být takzvaně přístupné. Tato pravidla mají zaručit, že web bude k dispozici a budou ho moct používat i handicapované osoby. To znamená, že budou moct využít ovládání počítače takzvanou asistivní technologii, například čtení webu v případě nevidomých. Jak zajistit přístupnost tohoto webu, na to téma si budeme povídat s naším dnešním hostem, který je pan Petr Vávra. Děkujeme, že jste přijal naše pozvání a zdravím vás. Dobrý den. Já bych se ráda zeptala pro informace pro ředitele a správce školních webů, co ta přístupnost webu prakticky znamená. Víceméně přístupnost webu řeší přístupnost z hlediska obsahu. To znamená, že se obsah musí přizpůsobit i mobilním zařízením. O tom, že je právě přístupný, jak bylo na začátku řečeno, pro slabozraké nebo úplně nevidomé. A potom, že je přístupný pro uživatele s poruchami učení a tak dále, takže musí být i jednoduchý. Takže ty informace, aby mohl kdokoliv si zobrazit, jak na počítači, na tabletu, na mobilním telefonu, takže takzvaná responsibilita toho webu je teda tím základním pravidlem. Jaké další věci by měly správce školních webů mít na paměti, když tuto povinnost mají splnit? Je nějaký základní, jsou nějaké základní principy a podobně? Jsou 4 základní principy. Je tam nějaká vnímatelnost, ovladatelnost, rozumitelnost a stabilita. Vnímatelnost je víceméně jako o tom, jak ty informace mají být prezentovány. Ovladatelnost, že budou pro kohokoliv jednoduše ovladatelný. Tady je to hlavně třeba zaměření právě na tom, když je někdo má horší ovládání třeba prstů, neumí s myší, tak to musí být ovládáno pomocí klávesnice. Potom je to srozumitelnost, to je právě to, že to musí být jednoduše napsaný, právě pro ty lidi, kteří mají zhoršení učení. A potom stabilita, že ten obsah nám nebude nějakým způsobem padat, to znamená, že to bude na stabilních i zařízeních. Dobře, takže pokud se budeme věnovat tomu obsahu, musí být ten školní web přístupný v této formě naprosto celý, veškerý ten jeho obsah, nebo jsou nějaké povinné části, které toto musí splňovat a některé zase jiné části mohou zůstat třeba v současné podobě, jak to školy mají nastavené? Je to tak, že nemusí být kompletně celý přístupný, ale musí být pouze vybrané části. Ty části se řídí podle několika zákonů. Je to zákon o svobodném přístupu k informací, je to o školském zákonu, zákon o vysokých školách, o zpracování osobních údajů a zákon přístupnosti. Každý z těch zákonů, tam jsou vybrané určitý pasáže, já bych to tady jenom v rychlosti prošel. Vlastně některé ty body, zrovna teď, jak vidíte na té prezentaci, když tady máte rozkliknutý to menu, tak vlastně tam, kde máte všude ty odrážky, tak ty musí být povinný, ale ostatní nemusí. To znamená, že pokud vlastně ten uživatel tam přijde, tak pouze tyto části, které jsou dané ze zákona, tak musí být po všech tady těch stránkách správně ošetřeny. Jsou to teda ze zákona o svobodném přístupu informací, je to nějaký organizační struktura, výroční zprávy, sazebník úhrad a tak dále. Aha. Co se týká zákon, školský zákon, je to podle toho, jestli se to jedná o základní školy, mateřské školy nebo střední školy. Zase je tady většinou, se to týká teda hlavně, když někoho přijímáme, takže termín a místo zápisu a potom případně i když je tam nějaký vyhodnocení. Takže to je jak u základních škol, tak u mateřinek. A případně samozřejmě u středních škol je to zase potom, když je tam hodnocení nějakého, jak je přijat nebo nepřijat ten uchazeč. Jasně, takže všechno, co potřebuje uchazeč o vzdělání a průběh toho, jakým způsobem ty informace zase získá. Mluvili jsme o těch povinnostech, které jsou definovány zákonem. Je nějaká výjimka nebo je nějaká možnost, jak se těmto
zákonným pravidlům vyhnout. Třeba mě napadá u malých škol, málo třídek, jakým způsobem to řeší? Oni musí svoje školní weby tímto způsobem zabezpečit nebo zpřístupnit? Takhle, jednak musíme říct, že školy nemají za povinnost mít webové stránky. Kdo má za povinnost, tak je zřizovatel. Takže pokud je to hodně malá škola, tak stačí, když informace, které jsou z zákona, tak má na svém webu zřizovatel. Ale pokud už škola má nebo chce mít svoje stránky, tak by potom měly ty jednotlivé věci splňovat. Ale pokud má dneska ten web a ta změna by byla by jim dělala nepřiměřenou zátěž, jak finanční, tak organizační. Organizační znamená, že pokud by k tomu museli vzít nového člověka, museli by ho zaškolit a tak dále, tak to nemusí mít, ale musí se potom, a to zase o tom mluví ta přístupnost, musíme to v části, kde je ta přístupnost, musíme napsat, proč ten web není přístupný, z jakých důvodů. Takže existuje nějaké formální prohlášení o přístupnosti nebo nějaký formulář, kterým teda ty stránky webové školní musí být ošetřeny, proč některé části jsou a nejsou přístupné? Přesně tak. Je to o tom, že vlastně každý dneska web by měl mít vlastně někde, stačí, když to je v zápatí, takzvané prohlášení o přístupnosti. A v tom prohlášení o přístupnosti my buď to, stejně jako teď tady vidíme na té prezentaci, vypíšeme části, které jsou přístupné ze zákona, anebo pokud máme celý web přístupný, tak potom můžeme mít prohlášení udělané tímto stylem, že vlastně webové stránky jsou plně v souladu s tou vyhláškou. Takže teď se díváme na konkrétní stránky některé školy, jakým způsobem to mají tam zabezpečeno, ošetřeno toto prohlášení. Tady to je Kolínská škola, která má celý web v souladu, a tady potom je web základní školy Bakov na Jizerou, která má pouze vybrané části. Já když to tady vlastně takhle rozkliknu, tak vlastně základní údaje, školní poradenské, zaměstnanci, školní řád, granty, dotace, potom GDPR, tak to jsou věci, které musí být takhle ošetřeny, ale ostatní nikoli. Dobře, takže jsme se podívali na ty zákonem povinné věci, ale určitě každá škola je vstřícná i ke svým žákům, studentům, rodičům, který mají jakýkoliv handicap. Napadá mě otázka, v případě, že chci publikovat tímto způsobem i nepovinné části, jsou zde nějaká pravidla, jakým způsobem třeba zveřejňovat jídelníček a školní akce a podobně, abychom i v tomto ohledu vlastně vyšli vstříc těm lidem, kteří tuto službu potřebují? Určitě. Je celá řada kritérií, které to musí splňovat. Já jsem tady vypíchnul část z nich. Jedno je samozřejmě responsibilita, která byla řečena na začátku. To znamená, že vlastně web se přeskládá, nebo webový obsah se přeskládá pro mobilní zařízení. Protože zvlášť jinak se zobrazuje na desktopovém počítači s nějakým rozlišením, zvlášť se zobrazuje, nebo jinak se zobrazuje na tabletech a jinak na mobilní zařízení. Takže musí to být vlastně vyrobeno nebo uděláno tak, aby se ten obsah správně přeskládal. Ale je to ještě složitější v tom, že samozřejmě pokud máme spoluobčany, kteří jsou slabozrací, tak ty mají potom větší písmena a vlastně i ten obsah se nám musí zvětšit a musí se k tomu přizpůsobit. Takže ta responsibilita není jenom přeskládání informací, ale i to, aby to zvládlo, že když máme potom větší písmena, tak aby ten obsah nám potom neutíkal doleva nebo doprava, nebo někam, kam to nepotřebujeme. Další část je kontrast, protože pokud má někdo vadu zraku, tak má potom problém právě s kontrastem a ve chvíli, kdy zvolíme špatný kontrast, tak ty lidi to nevidí. Že to je jedna z dalších kritérií, které se musí splnit, a to je vlastně kontrast mezi obsahem a mezi vlastně pozadím. Tady si můžete všimnout, že třeba kde máme jakýkoliv tlačítka, jako je více nebo další, tak my jsme původně chtěli mít podbarvený jakoukoliv barvou, ale
vlastně neprošli bychom přes ten test, takže jsme vlastně si mohli dovolit pouze to, že jsme udělali obrys, aby vlastně ten obsah v tom tlačítku byl správně kontrastní. Takže ideální je bílá na černý, ale samozřejmě lze i jiný, ale je to už složitější. O velikosti textu už jsem mluvil. Ty kritéria řeší zvlášť nadpisy a zvlášť běžný text. Řeší se tam samozřejmě i nějaký řádkování, aby ten text nebyl moc nahuštěný. A potom svůj kapitolu už potom samozřejmě tvoří i fotky a videa. Protože někdo, právě hlavně ti, kteří vůbec nevidí, tak potřebují vědět, co tam je, tak vlastně řeší se to takzvaným alternativním textem. To znamená, že vlastně my ten text musíme zapsat na pozadí a potom vlastně ten asistenční program nám potom přečte to, co my tam napíšeme. My popíšeme tu fotku, případně popíšeme to video, co se tam na něm děje, a vlastně ten nevídomý člověk si to potom následně takhle poslechne. Samozřejmě tady jenom chci upozornit na jeden velký problém, když se potom bude, když se takhle popisují záznamy, tak je to jednoduchý. Ale pokud chcete z něčeho dělat přímý přenos a chcete to 100% splňovat, tak vy tady to musíte vlastně plnit v tom reálném čase, což je potom trošku problematický. A potom, pardon. Tam by byl potřeba třeba nějaký tlumočník nebo nějaký zapisovatel, nebo jak se technicky tahle ta věc dá řešit? Ano, je to tak, že by to měl být potom někdo, kdo to v reálném čase vlastně bude přemlouvat a bude tu scénu popisovat, aby to vlastně ten člověk jako vnímal. Takže ale toto spadá do kategorie nepovinných věcí. Ty fotky a videa nepatří do té kategorie povinně přístupný obsah. Jsou, pokud je máte na stránkách, které jsou povinný, tak tam to samozřejmě povinný máte. Takže já třeba doporučuji ty stránky, které jsou povinný, třeba ten školní řád, tak do toho nepotřebujete mít žádnou fotku a nemusíte to řešit. Ty fotky bych řešil právě na místech, kde to 100% nemusíte mít. Já ještě tady překliknu na ty úrovně přístupnosti. Mě tam řeší od úrovně A do úrovně 3A a dneska skoro není možný splnit ty kritérie 3A školy. Takže opravdu je tady o tom si zamyslet nad tím, jak udělat tu kombinaci, tak aby ten obsah byl plně přístupný, děkuji, plně přístupný, ale zároveň, aby to nebylo finančně nákladné. Když jste zmínil tu finanční nákladnost, když si o tom tak povídáme, tak mi to přijde opravdu technicky poměrně náročná záležitost zajistit tu přístupnost webu. Školy asi budou potřebovat využít nějakou službu externí firmy nebo specialisty, který by se jim o to postaral. Máte nějaké tipy, jakým způsobem toto zajistit, protože určitě v rámci té povinnosti bude řada firem, které budou školám nabízet svoje služby. Jak by škola měla poznat tu firmu, které se vyplatí důvěřovat a svěřit jim převod teda svého webu na tu plně přístupnou formu? Určitě by si měli vybrat firmu, která má už nějaký reference a samozřejmě to, co se u nás zatím moc nedělá, ale na tu referenci si potom opravdu jako zavolat a doptat se. Takže jestliže oni si dají referenci, tak není problém zvednout telefon, zavolat tomu řediteli nebo tomu, kdo ty stránky za tu školu s tou firmou připravoval a zeptat se na tu referenci. Což si myslím, že je takový ten základ, aby to tam bylo. A jinak víceméně ta přístupnost je popis nějaký normy, která je už dneska běžná pro průměrně profesionálně dělaný weby. Takže dneska by tady to měla zvládnout každá firma, která se zabývá tvorbou webů. Jenom samozřejmě jsou tam některé specifikace, které oni by uměli dneska jakoby dodat. Ale určitě, co by se neměli nechat ředitelé tlačit, aby ten web byl plně přístupný, měli by jim poradit s tím, který obsah, aby opravdu ty náklady minimalizovali. V případě, že budu jako ředitel zvažovat tedy tuto službu nebo nějakým způsobem, budu samozřejmě dle zákona nucen k tomu tu přístupnost webu v škole zajistit, jaká by podle vás byla ideální varianta? Ten stávající web, který třeba vznikal opravdu v době, kdy ta přístupnost a responsivita nebyla běžná, založit nový nebo refreshnout vlastně ten stávající web školy? Myslím, že tady to je trošku složitější, protože my jsme třeba tady ten, proč tady prezentuju ten web Bakova nad jezerou, protože ten jsme přímo dělali my.
Tady jsme třeba došli k tomu, že bude lepší ho postavit úplně celý od začátku, protože ty weby, které byly dělané dřív, tak jsou ještě stavěný na třeba starým programovacím jazyku. Pokud to třeba máte už na starém PHP, který je do verze nějaký 6, který už nejsou podporovaný, tak to už doporučuji ten web kompletně celý předělat, protože tím, že máte to dělané na jazyku, který není podporován, tím pádem je mnohem víc se k němu dostanou hackři a dokážou potom to zneužít. A samozřejmě tím, že tam budete mít i osobní údaje, tak je to samozřejmě velké riziko. Takže první, co bych zjistil, jestli ten web, který máte, tak je postavený na jazyku, který je nějakým způsobem dneska podporován. A pokud zjistíte, že je, tak určitě nemusí se 100% celý předělávat. Určitě by stačili v první fázi předělat pouze části, které jsou povinné, a potom vypsat to v té části o té přístupnosti. Ale... A je možné řešit to i způsobem, že třeba nechám ten web tak, jak ho mám, a přidám stránku, ve které budu jakoby duplikovat teda ty zákonem požadované informace právě pro tu přístupnost? Určitě. Nebo to není dobrá cesta? No takhle, je to určitě jedna z těch cest, že se dá vlastně ty stránky, které potřebujeme udělat, tak ty dáme jako bokem a potom na ně budeme odkazovat. Je to cesta, ale je to opravdu takový ten mezikrok. Takže v momentě, kdy budeme řešit nový web, takže už se nemusíme starat o tu přístupnost, už je to běžná servisní služba nebo jakoby součást té zakázky, když budu požadovat nový web pro školu třeba nově vznikající a podobně, nebo musím i tohle to s tím v tom zadání jako ošetřit, že tohle to je ta podmínka pro ten web, když mi ho bude někdo stavět úplně nově. Určitě bych si vymínil, že to musí splňovat přímo celou tu přístupnost. To si myslím, že by tam mělo být. Co doporučím, je potom, když se to dílo bude potom přebírat, tak aby si to ty ředitelé překontrolovali. Není to moc těžký. Existuje na to nástroj, vlastně dá se najít vlastně tady na tom linku. Vlastně tady do té části se potom dá vepsat URL vašeho, nebo tu webovou stránku, kterou chcete zkontrolovat. A vlastně jenom tady šipkou si dáte kontrolu. Ono to vlastně rozseká celý ten web, takhle ho nepoznáte, protože on je vlastně kompletně jakoby přepsaný do nějakého toho zdrojového kódu, ale tady vedle vidíte, že nemáme žádné chyby, červený jsou samozřejmě fatální chyby, oranžový jsou potom nějaké upozornění, které by měly být změněny. V případě, že vlastně tímto testem to projde, a takhle si můžete zkontrolovat každou stránku. Tady to je třeba teď zkontrolovaná homepage. Ale já třeba tam ukážu web gymnázia, kam třeba chodí moje dcera a kde víme, že to taky budeme řešit. My jsme jenom pak ukázali. Takže tímto testem si teď mohou vlastně všichni ředitelé škol své weby otestovat a zjistit, jak ten jejich web na tom je. Přesně tak. A tady už vidíte, že máte nějakou fatální chybu a to vlastně tady vám to už pak i nahoře přímo ukazuje. Oni se v tom nemusí vyznat, ale oni jak ve chvíli, kdy tam uvidí, že cokoliv je červenýho, tak je to špatně a v tu chvíli by se vlastně o tady ty věci měly zajímat. Jenom říkám, kontroluje to ne úplně celý web, vždycky tu danou stránku. Já myslím, že to je dobře, protože ve chvíli, kdy potřebujeme mít jenom některé stránky přístupné, tak si právě tam dáme ty jednotlivé stránky a ty zkontrolujeme, jestli jsou přístupné. V případě, že jsou, tak vlastně bych potom doporučil ten web potom převzít, ale jak jsem řekl na začátku, určitě by tam mělo být napsáno, nebo v tom zadání by mělo být, že by ten web měl být přístupný podle toho zákona. Tak tohle je, myslím, ta nejdůležitější informace, kromě těch všech, které důležité samozřejmě byly, tak jakým způsobem si vlastně jednoduše ten školní web otestovat. Je něco ještě v rámci tohoto tématu, co by stálo za to zmínit, na co by si ředitelé a správci webových stránek škol měli dát v současné době ještě pozor? No, spíš to, co bylo asi řečené na začátku, to jsou nějaký ty termíny, protože vlastně ten zákon o té přístupnosti už je tady další dobu, a aspoň informace, kterou mám já, tak minimálně na základní i střední školy ředitelům přišla informace o tom, jak by vlastně měli postupovat a kdyby vlastně měly být jaký ty stránky přístupné. Takže víceméně k minulýmu roku, ke konci září nebo v polovině září,
museli být vlastně také přístupní všechny nové stránky. Teď k tomu 23. září by měly být všechny stávající. To znamená všechny ty stránky, které vlastně, nebo weby, které nemáte nový, máte je starší, tak by měly být minimálně musí obsahovat tu část o přístupnosti. To tam musí být bezpodmínečně. A tam můžete teď napsat, že jste nebyli schopní právě z důvodu třeba finančních nebo kvalifikačních celou tu přístupnost nebo tu, aspoň tu částečně přístupnost splnit. Ale pak byste se měli snažit aspoň ty stránky, které víte, že by přístupní být měly, tak ty začít dávat dohromady. Případně se spojit se svým zřizovatelem a ty povinné údaje zpřístupnit na webu teda svého zřizovatele, jak jste o tom mluvil. Přesně tak, protože vlastně ministerstvo vnitra, který vlastně tento zákon vlastně vydalo, má taky za povinnost provádět kontrolu a bude vlastně tu kontrolu u těch škol, nejenom u škol, protože ono se to netýká jenom škol, ono se to týká všech státních institucí, tak je bude samozřejmě kontrolovat a potom následně bude upozorňovat. Nebude sankcionovat, to chci jenom říct, ale bude určitě upozorňovat na to, že to tam není. Takže jenom na tohle se dát pozor. Výborně, děkujeme za úžasné a velmi užitečné informace. Pokud bychom hledali někde nějaké shrnutí, určitě bude k dispozici v rámci našeho webináře v odkazech, které k němu se budou vázat, ale ty základní informace mohou jistě učitelé a ředitelé najít i na stránkách Ministerstva školství, jestli se nemýlím. Určitě, přesně tak. Tam najdou všechny. Jinak tady tu prezentaci, kde jsem z toho vytáhl nejdůležitější věci, tak tu samozřejmě dám taky k dispozici, aby se v tom vlastně dokázali zorientovat, protože třeba jenom si přečíst všechny ty kritéria o té přístupnosti, myslím si, že to není zapotřebí, aby to dělal ředitel, ale aby vlastně se, aby z toho dostal ten výcud a aby věděl, na co se má zaměřit, což si myslím, že tady to splní. Děkujeme. Já si myslím, že v tuto chvíli můžeme poděkovat panu Petru Vávrovi za jeho užitečné informace, za to, že si na nás udělal čas. Poděkujeme i těm, kteří náš webinář sledovali. Odkážeme je právě na stránky projektu SIPO nebo na informace pod videem. A i s panem Vávrou při dalších tématech a se všemi diváky našeho webináře se budeme těšit zase někdy. Na shledanou. Děkuji, na shledanou.